Takže zdravím vás lidi, jak jsem vám minule říkal, tak dneska se podíváme illegal items, blablabla. Já potřebuju ty věci schovat. Potřebuju coinu. Tak, půjdeme s coinou. Takže teď... Počkej, to nemůžem přijít takhle. Takhle. Ne! Jo, to je to. Ale asi potřebujeme zahodit tu zbraň. Jak se zahazují zbraně? Drop item. G. Jo, to se bude hodit potom. Takže... Teď si uděláme tu misi, kde máme otrávit týpka. A... Jo, tamhle týpek znova. Takže na to půjdeme úplně stejně jako předtím. Sneaky, sneaky. Tak, snapnek. Převlíknem se. Čapnem ho. Pojď. Dáme ho zase do skříně, to jsme udělali i předtím. Takže tady by to mohlo být v poho. Počkej, čím to je? Already wearing. Jak se zvednu? Já se chci zvednout. Jo, C-čko. Ještě to nemám v ruce, ale to se podá. Jo, možná jsem tu coinu měl použít na to, abych ho odlákal a nemusel jsem ho zabít. A teď potřebujeme ten jet na krysy. Ale kde mám vzít jet na krysy, jako? Jet na krysy. Tak. A tady jsem si mohl nechat zbraně. Jo, jasně. Tak zkusíme zase toho kuchtíka. Nebo nevím. Přece nějak tu polivku otrávit musíme. Tak. Si tam zalezu. Ne. Kde vezmu jet na krysy? To bude někde v podpalubí, bez tak. Takže jdeme hledat jet na krysy.
No, uvidíme, co to udělá. No, tak to by bylo. Akorát ho potřebuji trošku... Oh. Do skříně, do skříně, do skříně. To je jeden. V. Nevím, jestli tady máme tolik skříní. Tak, to by bylo. Teď jsem polda, teď jsem nedotknutelný. Doufám. Haha. Dost dobrý. A je to. Tak, to by bylo. Typek je v klidu. A teď se tady musíme porozhlídnout, potom jedu na krysy. Kde je nějaký jet na krysy? Tak. Tam nic nebylo. Kde já tady mám co hledat, sakra? Jed na krysy. Challenge complete. You have completed the challenge by completing challenges. F1. Freedom training, any disguise, eliminating, using any method. A tak já ho nechci znova zastřelit, že jo? Need to talk to the boss man about these uniforms again. This polyester sticking to my... Oh. Co teda, use instinct and hook around. Hit shot. Sure.
Pojď, pojď, kam jdeš? A kde je týpek? Tak. Tak to bylo hodně sadistický. Kde je? Tamhle. Vezmeme si náboje. A týpek je až tamhle dole. To dáme. Potřeba bych se převlíct. Sneaky peeky. No. Tak, a teď pryč. Jestli nám to vyjde teda. Potřebujeme tady dolů. Třeba nás nikdo neuvidí. A nikdo si nás nevšimne. No, ale mise je splněná, že jo. Trošku násilnějc, trošku s rozruchem, ale je to. Trošku jsme se převlíkli. Nejsem úplný hitman teda, jo? Body found, ale to já už tady nebudu. Ty vole, great work za tohle, jo? Už o mě věděli asi všichni. Tak, mise hotová. Nejsem úplně asasín teda. Enter continue. Dáme final test, nechceme more training.
Nejsme žádný ořezávátka. Každopádně. Máme teda hotovou další misi trošičku divným způsobem, ale máme. Měli jsme ho otrávit jedem na krysy, ale ten jed na krysy, než bych našel, tak budu v důchodu asi. No. Takže další mise hotová. A poslední test si... Tak. High point of training director Soda's career as an active agent. The target was Jasper Knight, a famous US chess master exposed as a Soviet spy. Soviet spy. Soda's caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This will be your objective as well. Now listen carefully. ICA exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but he even added additional guards. Sodas wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows. Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken. Good luck, initiate. Good luck. Tak dík. Takže my si tuhle tu misi necháme na příště. A... uvidíme, jak nám to bude. Doufám, že líp než ta poslední. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zapomeňte zanechat like, odběr anebo koment a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj. A příště se těšte na tuhle misi, kdy musíme dobít tohle ten hrad a udělat tu misi. Takže jo, takže čau.